já tak to zpěté si chcete, a musíte mi to říct, já rozdělám druhý gauč, ne? No, prý tak, no, ještě jsme nebyli dneska s Irdou, já jsem říkala, no, tak určitě až přijdeš od žáby, tak s ním budeš. No, Irda běhá po té zahradě. Jo, tak půjdu s ním dneska. No, takže přišli, já nevím v kolik, ale já jsem se opravdu s tím malým moc nevyspala, protože já myslím, že furt nabrušená tím. No, ale on měl teplotu. A to taky, no. Spí neklidně, furt se ti jako drží a a chce být u tebe. Já, maminku tak a Adrian taky. Maminka, jako ty šahne a on to nepozná, to bude vlastně. Ne, ale víš, že tam máme někoho drží, no. Já bych to měla takovou posledlačku, takhle někdy spíš se u mě se na bínky, někdy se vystřídají, takže jsem spala letka, ale byla u mě tak, jak je doma zvyklá mít zeď u druhé strany, tak normálně spadla z postele. A ta sebou mrská, to je strašné. No, takže děkuji za kalhotky. A on neměl, jako oni s tím krásně i na plenu. Oni totiž, víš co, jak nevěděli, že tady teda budu, tak měla jsem mu kapši a mlíko a tady to by se nemělo najet. Ale neměla pyžamu, tak já tam mám takový tričko, od Zlatky mi dala takový menší trička a potom měl ty plenu a přesto tu ty kalhotky bych napadala. Ten byl srandovný, nožičky s tou koukají takový. No, dědečku, tak